No, v téhle situaci cokoliv se řekne lidem o povodních je rozhodně dobře. No, doufám, že se bude ptát aspoň trochu na ty povodně. Mě na panu Krausovi asi vůbec nic nezajímá. No, těším se tak na postel dneska už, ale tady si myslím, že to smysl nějaký bude mít.